Čahoj, čazdar a nazdar u dalšího Lemplova gameplay ze hry GTA 5. Vyměnili jsme tu naší káru za nějakou fajnovku, se kterou tady někdo asi přijel. A my jsme ho zastřelili, takže už ho asi jako nebude úplně potřebovat. Jo, sorry, jsem ti to trošku rozbil. No a dáme si tady cizinci a podivíně hnedka na začátek, protože předchozí mise byla docela rychlá. Takže se na to podíváme a potom se budeme věnovat zase dalšímu příběhu. Myslím si, že Trevor tady s tím bude docela rychle hotovej. You're gonna meet a bitch, that's where you're gonna meet one, you know what I'm saying? Hey, hey. Give me a sip of that. What? Come on, my throat's dry as a motherfucker. Why? Is your mother dry when you're... What the fuck is that, huh? Nothing. Well, it didn't sound like nothing. All right, it didn't seem like nothing. I don't think that it was nothing. Look, I didn't mean nothing by it, old man. Old man? Old man! Fuck you, you creepy old motherfucker. That's right. Jída. I said it. Na nás vyndal bouchačku. Old! Motherfucker! No! Jesus! Huh? No, come on. What? Sorry. Now, where were we on, exactly, get up, huh? Get up. Ah. We're sorry, man. We're sorry. Help! Help! Běsnění. Tak, on to má za sebou. Aha, to je nějaká Trevorova akce tohle. Počkej. Trevor dostal záchvat, evidentně. Vyhodíme ten barák do vzduchu. To je nějaká sranda. Tak, Trevor dostal záchod. Výborně, takže budeme střílet do všeho, co chodí. No, to je taky dobrý tohle. Ale tady někdo za mnou. Tak. Cizinci jo, a proč jich tady je tolik? Hele, 16 zabití. Čas, jo, ono to je jako omezení časa, ne? Aha. Fuuu, neúspěšné. Tak mám takový pocit, že jsem tady asi něco zmrzkal, tak jo, tak dáme si zopakovat. A ono se to nějak podá, ale já bych tady potřeboval spíš se tady schovat za ten, za ten roh. Jo, já neumím mířit. Trevorovo běsnění, jo. Mám takový pocit, že ten barák asi bouchne za chvíli. Ale jistý si tím úplně nejsem. Tyjo, on je tady jako docela dost. Tak. Hele, ale já si musím hlídat. Odkud oni do mě pálej. A budu muset... Přílety tady do ní. Krucinál, no jako nemám úplně moc života. Když si vezmu, že musím ještě přežít minutu. A není jich zrovna málo na mě. Nesmím se zastavit, krucinál. Tam jich je docela dost, ale já už jsem skoro mrtvej. Ty kráso, Trevorovi se udělalo zle. To není úplně dobrý tohle. 31 mrtvejch. Tamhle ještě jeden někde. Ještě tam mám jednoho červený. Hele, hele, tamhle jich je víc. Tak. A ještě jede auto. Do prčic, Trevorovi je zle. Trevore, zvedej se. Šup. Dokončeno. Rozbalit. Zabijte 45 cílů. Zabijte 3 cílů zásahem do hlavy. To jsme splnili. Dobře, Trevorův Fénix byl zabaven. Vozidla za menší poplatek opět získat. Já úplně nepotřebuji ale Trevorovo auto. Protože... Já tady mám svoje lepší.
No. Když to je právě ono, já nikdy nevím, co v těch misích jako úplně přesně mám dělat, takže pak si klidně jako můžem... Aha, ono to má prostřelenou pneumatiku. Takže si pak jako můžem třeba nějaký ty mise zopakovat. Potom co... budem vědět, co s nima, že jo. Protože ono, když neznám úplně cíl... Ale já jsem jich tady postřílel tolik. Tady nikde ale nevidím ty prachy. Co bych z nich mohl jako vybrat. No takže oni se ty mise jako hrozně špatně plně a já nevím jestli jde otevřít. Ale tady nikdo není, prostě tady není ani noha. Kdybych si jako pozbíral nějaký zbraně a tak. Ne, tady prostě není nic. No, takže bych si prostě jako otevřel ty úkoly a podíval se, co v tom jednotlivém úkolu mám jako dělat. Jako maximálně, co můžu, tak si to můžu pamatovat do příštího úkolu. A v tom příštím úkole se na to zaměřit. No. My si tady přejedem na téčko. Tam bychom měli dostat další úkol. Ale sebrali nám trak, že jo? Sebrali nám naše auto. Tam mi málem nedal skoro přednost. Takže si zajedem normálně k sobě. A můžeme se vrhnout do další single playerový mesa. Akorát teda hrajem za Trevora. Jo. Aha. Dobře. Jsme trošku prolítli. Nevadí. No, teď nám zabavili trak. Tak proč ho máme tady u baráku? To úplně nerozumím. Co se děje, Ron? Byli tady pro tebe. For you. Who was here? Them bikers. After you killed Johnny K. And they damage my stuff, huh? They smash up my home, damage my soul. No zas tak uklizeno si tady neměl. This statue here of impotent rage, this fucking meant more to me than Johnny K meant to anyone, and they smashed it. Those pathetic midlife crisis, hog riding, shaven headed. Fruity leather, chapped wearing, fucking assholes. They're assholes, Trevor. They are. They're chapped wearing assholes. Wait. Hello. Hey, Michael fucking Townley, right? Bitch wife, two kids, 45. Find them. Los Santos is a big place, Trevor. There's lots of people. You are fucking useless. Huh? Find out who did that fucking robbery, all right? And if Michael Townley lives there, or anyone matching his description, I'm gonna kill you and your fucking cousin. Am I being clear now? Yes, Trevor. Thank you, Wayne. Now smile. Yeah, uh-huh. Right? That's better. Run along. Ten půstřel v tom oblečení nevypadá zrovna dvakrát dobře. I cannot believe that they fucking destroyed my statue of impotent rage. The cheek, huh? The fucking cheek of it. I gotta make a stop at Ammunition. You're meeting me at the Lost MC. My si tady zajezdíme na čtyřkolkách, jo. OK. Tak jedem. Dostaňte se do Ammunition. Takže jdeme nakupovat zbraně. Come in! I'll come in your ear when I get a hold of you. I'm not buying anything. I need a sniper rifle with a high-power scope. Hop. Takže jdeme se podívat na našeho gun shopu. Tady zase budeme muset něco koupit určitě. How do you feel about brand synergy? Industries, ammunition. Good, because you're about to make a corporate gift of a rifle, a high-powered scope, and a suppressor. Take whatever you want, Trevor. I can't afford another fire. Získejte vylepšenou optiku a tlumič pro odstřelovací pušku, jo. Tak to moment. That's the rifle I need. Odstřelovací puška. Máme. Optiku. Černý odstín. A... optiku máme a tlumič. Vylepšenou optiku. I know you sold Cletus's gun and tohle by se mi líbilo, co? 32 500, když si takhle vytuníme, jo.
Hej, známe LSPD. Odstín. Yes. To by nám možná mohlo stačit, ne? Už tady, hala, ono tady ještě jako další, jo. Zlatý odstín, platinový odstín a tak. Mazec. Tak jo, hele, pušku odstřelovací máme, to co po nás chtěli. A nasedneme zpátky na čtyřkolku. Máme jet Kronovi. Tady vezmeme zkratkou samozřejmě. To má jedna lampa. Oj, to prčíc. Kdo to sem dál? Tak. Tady přes dálnici, nebo co to je, ne? Přes vlak. Tady doprava. Okej. Okay. Tady někde po pravý straně bude. Hopla. Tak, a jsme tady. Tady nahoře nevidím to zboží, ale za to vidím, cože vidíš. Vylez na vrchol vodojemu. Okej. Okay. Zase po žebříku. Pojď sem. On se vždycky chová tak divně, tak. Tak, vezmu si odstřelovací pušku. Já bych možná vylez až úplně nahoru, ale. Jo, aha, tak tady jsem dokonce měl jako to svoje místo. Tak, přehodí se den a noc. Je čas, jdi na to. Si můžete přiblížit a oddálit, jo. Okay. Tak, a tady? Tady někam budeme střílet. Jo. One of these assholes is having a seizure or something. Na mě optiku už mám na maximum, jo. Nebudu na tebe střílet. Čekám, co řekneš a pak budu střílet teprve. Ale tady jsem se úplně jako nic nedozvěděl. Vůbec nevím, kam leze. A tady je. Odstraní motorkáře. Aha, počkej, tady je. Tak, teď jsem ho trefil. Počkej, slyším motor. OK. To prčit. Tak to jsem asi zvoral tohle, jo. Tohle nebylo úplně dobrý. Tak. To jsem asi neudělal úplně dobře. Já jsem totiž přehlídnul to, co on tam psal o tom světle. Takže, jednoho tady u schodu. A co tam psal o světle. Dělej hnisa. Jsem u silnice, no to víme. You wouldn't believe this, Ron. One of these assholes is having a seizure or something. Tak, tohle bych měl. Mám ho. A teď si budu muset přečíst, co tam bude psát o těch světlech. Tak. Myslím si, že když to tady takhle všechno rozbijem. Tak by mohl být docela klid. Tak. Tak, světla už jsou pryč. Jo, nestřílej po něm, dokud nevyleze z auta. OK, dobrý. Doufám, že to zase tady nezvojitím. Abych ho normálně sestřelil hned, ještě než by vylez z toho auta. Tak. A mohl by vylíst už.
Musím zjistit, co má za lubem, jo. Teď se ho můžu zbavit. OK. Z řídící věže, kde je řídící věž? Do prčic, kde je řídící věž? Musíš ho sejmout, ale já ho nevidím. Já ho nevidím. Rád bych ho sejmul, ale já ho nevidím. Jo, tamhle. Mám ho. OK. Spodek věže. OK. Čistá rána. Další chlápek. Já ho nevidím, ale. Do prčice, já ho nevidím. Já ho nevidím. Já nevím, kde je. Nevidím ho. Tamhle. Yes. Můžu se na tebe zaměřit, ale nevím, kde seš, tamhle. I got you in my sight, so okay. Gotta move on and plant that bomb on the gas tank. I can't. There's someone coming out of that building. Někdo vychází z té budovy. Kde? Nevidím ho. Čekej, on je tady. A tady někdo někde vychází, já ho nevidím, ale. Čekej, tady je. Yes. Rychle nabít, ať máme nabito doplná. Ale někdo tam jde někde, ale já ho nevidím. Tady někdo přijel. Mák, ten to má za sebou. Tamhle je další. Někde. Nevidím. Vrtulník, jo. Zkus trefit pilota. Do prčic. Yes, toho jsem trefil. Mám takový pocit, že tady bude docela horko. To říkám. Pomoc Trenovi zabezpečit přistávací dráhu. OK. Není problém. Ale mám takový pocit, že jich tady bude jako asi trošku víc. Ale nevím, kde bych začal. Že já tady nikde nikoho nevidím, že? Tak. To jsem asi sundal. Tamhle další. OK. Potřeboval ty vole někam, kde budu mít dobrý přehled. Jsou všichni moc daleko. Ale tady mě jeden obchází ze zadu. To mi úplně líbí. Bych potřeboval se tady někde schovat. Prčic. Tak. Během míření stiskněte. Čemu je to dobrý? Tak, tady... Jo! On tam je trošku víc. Já tam nevidím. To moc daleko. Tak. Ještě tam jsou dva. Tak, jeden a druhý.
OK. Ještě jeden tady někde běhá. Tady. Yes. Dostaňte se k letadlu. OK, ale bych si vzal teda tu moji čtyřkolku. A já nevím, kam jsem jí dal. Do prčic, dostaňte se k letadlu, já tady nemám tu čtyřkolku. Teď jsem s ní přijel. Nic nevadí. Já si tady vezmu prostě nějaký auto. No počkej, ono to zase tak daleko není, to letadlo, ono je hned tady. Jo takhle, tyhle vidla. Tak, a my budeme teda střílet a on bude řídit letadlo, jo, tak to je dobrý kšeft. Protože já bych to zvojitil. Já ho nevidím. Tamhle jeden. Tamhle druhý. A tady byl ještě někde. Tamhle. Tak. OK. Hele, mám takový pocit, že ta nádrž asi jako se tady docela houpe. No a hlavně jak to auto bouchne. Tak. Dobrý. Jeden tady ze zadu. Tam je zase překáží druhý letadlo. Tak jeď ale. Kámo, šlápni na to. Oh, co je? Jo, jakože si mu to druhý letadlo, jo. No, tak teď zrovna nedávno jsme si říkali, že... Jo, tak já mám jednoho toho. Po nabrání rychlosti vzletnete, OK. Jo. Do prčíc. Otočku mám udělat, jak otočku jako? Počkej, já bych potřeba spíš nabrat nejdřívejšku. Tak. Už jsem se ho zbavil. S tiskem G uklidíte podvozek, dobře. To bude hrozný průser tohle. Tohle bude hrozný průser. Protože už vidím, jak s tímhle tím jako někde přistávám. Ty krásu, proč letí dáme dolů? Je! Já jsem to zvojitil. Já jsem tomu zase dal za uši. Lempel prostě neumí lítat. Neumí. Tak, do nás tady letadlo, tak OK. Ty krásu, počkej. Já se potřebuji zbavit tohle z toho šulínka, ale... Yes. Ne. Ty ve, proč vždycky to letadlo? Se mi takhle jako rozlítne. Zvýšením letecké dovednosti můžete zlepšit svou pilotáž. Aha. Tak ono tady asi něco... ...mi znepříjemňuje můj let. Trošku. Dobře, budu na to myslet. Akorát já už vidím, že je to prostě furt tahá jako ke straně mi přijde. Bude si tady jako skláně. Tak, trošku to zvýšíme nahoru. Ty kráso. Už je, ale nechte mě jako. Jo, ne nahoru, dolů. Nebo jsou doleva. Tak a za ním. OK, to zase není tak těžký tady. Vojenská základna bezletovou zónou. Nevletněte do jejího vzdušného prostoru. Jak mám vědět, jako, že tam je někde základna? Vojenská. Leďte nízko,
Jak jen to je možné? Ty krásno, tak to nevím. To. Aha. Vyhoďte náklad z lodi. Ty krásu, počkej, ale já mám strach, že to tady rozbiju, ale. Dejte si zrovna závod k přistávací dráze, ne? Okej. Okay. To nevím, ale si ho udělám. Kámo, tak to nevím, ale. Jak mám jako... Jakože čím níž poletím, jako tím poletím rychleji, nebo jak to tady jako myslej? Já bych to tady vzal normálně rovnou, jako napřímo. No tam je někdo letiště. Já to tady normálně vezmu takhle. Počkej, ale to letiště vypadá, že je teďka tamhle. Okay. Hele, vypadá to, že letíme docela dost rychle. Oh, tak. Možná, že bych ho mohl porazit. Já vůbec nevím, jak se tady jako lítá, ale je to strašné. To ovládání toho letadla je opravdu jako úplně strašidelné. Stisknutím R se zaměříte na přistávací dráhu. OK. Géčkem vysunete podvozek. Já vyskočil. Ty krása. To je takový lempl. To snad není ani možný. Nic, no tak si to dáme znova. Zopakoval. Successfully delivered, Ron. Now remember, okay. If you beat me to the airstrip, I'll butcher your carcass and wrap you in cheesecloth. Jdete si s Ronem závod. A já musím přistát, že? A jak se nenaučím přistávat, tak se jako docela včudu. Tady to taky vypadá jak nějaká základna. Aha, tak to bude asi možná to, čemu jsem se měl vyhnout, ne? Jo, tak já jsem prolítnu přímo tou základnou, no, ale nevadí. Tak, tady to vezmu teda nahoru. Tady trošku vlevo. Tak, dobrý. Tady to vezmeme zase se šupem dolů, no ale jsem zdravý jak přistanu, že jo. No, jsem si úplně jistý, jak to udělám. Tak vezmeme to co není. A tamhle je někde ta přistávací dráha, jo. Okay. Tak se na to připravíme. Takže G-čkem se vysouvá podvozek, tak můžu teďka uklidit ještě. Zmáčknu R-ko. Jo, takže já se potřebuji. Stisknutím R se zaměříte. Tak, vysuneme ten podvozek. Kormidlo nastavíte A nebo D. Okay. Ty krásu. See, Trevor, you won. You're the better man. As if there was any doubt. Jo. Na zemi letadlo otáčíte A nebo D. Okay. Myslím, že tam vejdu. Jo. Dobrý. Já jsem to. Fuj. Myslím, že lítat tu zase dlouho nechci.
adequate restitution for my impotent rage statue? That was a mighty fine statue, Trev. That was a mighty fine piece of plastic shit. But there is no price for emotional attachment. I mean, you might forego your cut to alleviate my heartache. I might? Yeah, I mean, I will. Good idea. We don't have time to dwell on that now. Because we got more runs, Ron. If there is one thing that they need south of that big fence, it is guns! Trevor Phillips Industries! Technical expertise, hmm? Managerial innovations, unstoppable! Oh, that's right! Now go! I need to meditate. Or masturbate. Or both. Nyní si můžete zakoupit různé nemovitosti. OK. Vlastněné podniky jsou označeny barvou. OK. Takže už můžeme kupovat třeba jako letiště, lodě, vrtulníky, garáže. Vlastně nemovitosti vám budou každý týden generovat příjem. Mnoho nemovitostí bude ke zvýšení. Uhum. Určité nemovitosti mohou zakoupit pouze některé postavy. OK. Tomu asi taky jako úplně rozumím. Zakoupením tohoto hangáru vám umožní provádět obchodní operace. No, vidíš to, hele? Rozbalit, hele. Zásahy do hlavy 5 z 5. Čas mise, kontrolní bod. Tak to jsem jako asi mysnul. Nervózní twitch. 6 mostů, 1 letadlo. Smrt přichází, jo. Dobře, tak něco se nám povedlo a něco se nám úplně nepovedlo. OK. V každém případě. My si tohle z toho můžeme zakoupit, jo. Cena 150 tisíc, příjem za pozemní přepravu, 7 tisíc za leteckou přepravu. Hele, to se mi docela líbí, to bychom mohli zkoušet. Takže máme aspoň nějaký business tady hned. Yeah, Oscar, what's Koupenej. Up? Oh, I'm keeping it tranquilo, bro. You know, I mean, demand is crazy down south, man. Crazy. Yeah, well, you know, the feds, they're not supplying the arms to the Mexican criminals, so someone's gotta step it. Oh, yeah, they need guns, bro. So many guns. Luckily for us, they're easily acquired up here. Yeah, well, that's our freedom's gift to the world, right? You American? Man, I didn't even know. Anyway, shit, it's gonna be profitable for the both of us. But completion is tough, bro. To control the market down there, we gotta control supply up here. We got a couple local contracts to help us out stateside. So this plane is loaded with their shipments. You make a couple drops, you come back here. You know, they say that the American industry is suffering, but you and I, we got a good export story. Ah, okay. Ah, I'll be on the radio, man. That's great. Tak to jsem úplně nepochopil dobře, takže jsem to zakoupil. Bude přepravovat a shromažďovat zbraně ze San Andreas. Ale OK, tak ať si tady dělají co chceš, obdržíte 5000 za pozemní přepravu a 7000 za leteckou přepravu plus bonus za dobrou práci. Nastupte do letadla nebo buginy pro doručování zásilek. OK, tak to bychom si mohli dát třeba jako v příštím díle. Já jsem rád, že koukáte, odebíráte, lajkujete, píšete komentáře. A zdar u dalšího dílu. Pokud jsi dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.